No, střel. Ani. Tak nic. Tak tě. Ne, to nevím, připravený. Tak co dál? Já chci otáhnout Vera, Vera, pojď. Chce no, někdo ta... zase další kute? Jakože by mě otáhne. Zkus to na... Kámo, mě ujela kouhle vidíší. Nasedni tam teďka. Já tě držím, nasedni tam. Můžu tě zhodit? Ne, jo, a teď odpalo na to kouhle. Ne, to jsem měl za to kouhlí. Ono to nešlo zvednout. No, dobrý. Čau, Faxi. Hej, po mě, Faxi, po mě. Hej, čus. No. Nice. Ale tady jsou ty chci, já chci pryč. Borci, já jsem ještě mladý. Jdu si pro nalou kouli, hned tu budu. Nechci si jen říkat, ale nevím, jestli už tam další jsou. Oh shit. Možná ty tipci si pro nás dojdou, jo? Já jen bych potřeboval poškození jim dát. Čím za? Kanónem. Hej, kde jsou všechny koule? Jej, to je ten úkol, co jsem splnil. Jo, to se máte. Jsem dal 100 a pak jenom si dal pane. Takže jsem to splnil. Tam ty jsi byli v pole, já jsem střel do pole. No. A pak vylezli a dostali přímo do... Ale trvalo nám to jak hovado. Trvalo nám to asi kolik? 15 hel? A jste nejhorší, že oni musíte fit dvakrát, pokud ti nezapíš. Počkej, já mám nápad, Piro, nevystřeluj. Ale mně se asi to... Ne, počkej, ten Počkej, prosím, střej. A už, pojď jej, pojď. No, bacha, vystřel se s kanou, vystřel se ty pyro. Vystřel se, bacha za nás, vystřel se. Tak čus. Vystřel se do zóny. Kam? Nevím co. To je ono to... Musíš do ní nasednout a vystřelit se. Jo. To jsem dělal, ale nějak to nechtělo. Jejda. Nejlepší, když z toho kanonu přehodíš přímo nad Gazeel. Jsou tu tipci, jak si na strom, jedu na pe... Já jdu na Gazeel. A z Gazeelu na strom. Ne, oni mi to kouru ničí. Hej, oni jsou ve fatálu. Hej, pojďme zabít, fakt si, počkej. Je tady někdo je. Čekaj, já jsem moc vysoko. Vedo! Napravo. Pojď ho pushnout, fakt si je sám. Máte tam taky nic? No. Ten druhý má minus spade od nich, od těch druhých. Druhý od druhý má minus spade, jo. Okay. Tamhle byli týp. No, pojďte na ně. Má minus 70, kámo, mě to... Je, pojď zniž mu to ještě. Mu to ničím no, jak můžu. Dobrý. Dobrý. Jo, já jsem kámo s tím dílem. Já jsem Deagle Master. My když jsme hráli tamhle tak, další... tak já jsem mi tam úplně vypínal Deagle Master. Pán, prostě hlava sem, Piro. Co? Co to je? Co to vidím? Ano, mu nejde rozbík. Kovličku vidíš. Tady někde byl nějaký týpek, jsem viděl. Fakt si, tady moje... Jo. Je tam týpek, pojďte na něj. Kam letí? No, odletěl. Kde je? Jo, je tady nahoře. Na víru. Tady nahoře. Proč mi furt odcházou killy? Co jsem strašák? Ne, ale se ti každý... To je nehorozný. Kamo, on už fakt odešel. Týpek, jumpnu se. Před námo na N-ku, jdou do Gazeelu.
A jsou ještě na 75 zóny. Jem, kde jste? Pojďte tady na to samotáře, tady přede. Na ne. Já mu budu ničit bunga. Je, já ho mám. Já ho mám uvodět? No, pojď ho zabít. Aha, já do... Po toho rychle zabít, já dostám ještě od jiného. Pozmíš mu to. Kde? Jo, aha. Aha. Kill. Nice. Rychle. Ne, dobrá, neznám. Jsou míníčka. Tam tady jsou míníčka. Bacha, oni po mně střelili ještě od někud. Nyní. Aha, kde naše? Někde tamhle. Tady. Kámo, nedávám si fakt si Beaglem takovou bombu. A co? Už s tím Beaglem nedávám takový bomby, co jsem dal. Jo, to si pamatuju, jak jsme hráli, jo. A pořád je to s ním jde líp, než jsem, jako když ho mám já. Počkej, ho tě tady nechci moc zavazat. On je jeden v té věži, tamhle. Jaj? Ne, už odešel. Tak to měl být hit. Nestaví. Počkej, musíme do zóny, hej. No, a jo, máte no. Jumpat? Tady, kde před námi je ten, to jsme počíme do tam výběru. Tady je jeden. A tady nikdy byl. Ten pocit, že mám 500 mata od každýho. Ej, já bych teďka do nich nestřelil, čím to oni jsou nalé. Pojďte rychle do toho gejzíru. Kámo, tak... Jau, já jsem dostal snipe. Bacha, bacha. Jdeš do zon, musíš do toho gejzíru, pojď. Vyser se na ně, prosím. Pyro, ty taky. Ne, jsou daleko vlech. No. Tak to jako bad, no. Tak to tě nezachráním. Já mám 21 HP. Opira nezachráníme, kdyby... Ano, tak to hlavně nějak vybojí. Jsou... Počkej, nechci po něco... 69 dostal. To... Tohle, že není hlava, jo? Kde jsou ty nalevo? Je tam. Oni jsou tam k tomu gejzíru. Oni jsou, oni jdou po sobě, pojď. Pojď sem tady, tady. Vememe si tu budovu. A oni v nás budou muset oba dva týmy rašat. Akorát zničit co nejvíc stromů. Hej, je to dosti práce, že jsem ten campfire, jdou. Co ještě máš? Mám, myslím. Je. Tak to není dobrý. Tak počkej. Takže v nám si můžete skočit. Jo, dík. Když tak to potom... Mám minus pade, minus dalších pade. Tak to bychom mohli dodělat ty... Bacha. Minus? Kámo, to je můj kill. To je můj kill. Kámo, na stromě je, před náma. Hej, hej kille. Tak nic. Dobré ráno. No. A kde bylo? Zóna. Kámo, můj kill, chápeš? Hej, kde je ten launch with? Aha, v zóně. Kill? Hej, proč já nic netrefuju? Já chci killy, tak si přestat střílet. Moje killy. Tak to hodím na velice povedené hry se mnou ještě. Ale! Tref se! Nevadí. Díky. Se mnou to jsou taky děsný zážit. Ouu, počkej, já chci zabít Deaglem. Ne, nebo trefou. Ne, trefím, Dej mi ho. Na mě je zabíte. Já chci zabít trefou. Lauček, prostíče. Ale pěkně vyhlo. Ale trvalo ti to fakt si, jako těžce ti to trvalo. A ty jsi říkal, po něm nestřílen, tak jako dával jsem ti chvíli. Ale dali jste to. Já jsem od tedy říkal.